Ty správa, než bych to přála, ale... Hej, Branka, ty do brány nemáš tam co dělat! Ještě mi řekni, že to penalta nebyla. Kazila. Má, ne. Bal na hlavně. Ona s tím nebude mít lutu za faul, takže penalta. Vy to tam!
stalo? Kurva, co pískáš, proboha, však jdou spolu do souboje! Pomeň mi máme, Peťo! Co kurva, to je fotbal! Hala, super! Pojďme! Sejde víc, co já nevím. Míša! Dobře to ukázal. Centr dej!
Hej, oni jsou bez Brenaza! Pani, vypadni z tam, ale.